pošta. Díky. Nemáte hlad? Mám. Ale musím letět. Bez obav, to zvládneme díky mému novému tajemství. Nové instantní polévce Knorr. Je vyrobena z těch nejlepších ingrediencí. A chutná jako opravdová polévka? Jistě. Jako skutečná polévka. A hotová hned. A můžete si vybrat, až zase nebudete mít čas snídat. Knorr. Tajemství dobré chuti. Pošta. Díky. Nemáte chuť? Mám. Ale nemám čas. To zvládnem. A tady vám jdu. Tak zas někdy. Tvor. Tajemství dobré chuti.